Sedíš u počítače, máš otevřených 20 záložek letenky, hotely, TripAdvisor, Google Maps, blog nějakého cestovatele z roku 2019. 2 hodiny přemýšlíš a pořád nevíš, co vlastně chceš navštívit jako první. Přitom stačí jedna správná otázka a AI ty za minutu sestaví celý plán dovolené na míru. Ahoj, tady začínám s AI. A dnes se podíváme na něco, co ocení úplně každý, jak použít AI jako osobního cestovního agenta. Hele, plánování dovolené je skvělé, ale taky vyčerpávající. Musíš zkombinovat spoustu informací najednou, kdy jet, kam jet, co tam vidět, kolik to bude stát, jak se přesunout z místa na místo. Po dnešním díle budeš umět zadat AI všechno, co potřebuješ, a dostat zpátky konkrétní itinerář neboli cestovní plán den po dni včetně tipů na zajímavosti a odhadu rozpočtu. Nemusíš být žádný expert na cestování ani na technologie. Stačí ti ChatGPT a pár minut. Takže jak na to? Představ si AI jako velmi chytrého kamaráda, který hodně cestoval a pamatuje si všechno, co kdy četl o každém místě na světě. Ale pozor, aby ti poradil dobře. Musíš mu říct víc než jen název destinace. Tady jsou 3 věci, které do svého zadání takzvaného promptu, česky dotazu nebo instrukce vždy zahrň. Za prvé, kontext. Řekni AI, kdo cestuje na jak dlouho a odkud. Třeba, jsem s partnerem, letíme z Prahy, máme 7 dní. Za druhé, preference. Co máš rád a co nechceš. Miluješ historii? Nesnášíš přeplněné turistické pasti. Chceš jíst místní jídlo, ne řetězce. Tohle všechno AI zohlední. Za třetí, rozpočet a praktické detaily. Přibližný budget neboli kolik chceš utratit a jestli třeba cestuješ s dětmi nebo potřebuješ bezbariérový přístup. Čím víc kontextu dáš, tím konkrétnější a užitečnější plán dostaneš zpátky. AI pak sama navrhne pořadí zastávek. Doporučí restaurace, upozorní na vstupenky, které je nutné koupit předem a odhadne denní výdaje. Pojďme to vidět v praxi. Nejdřív ukážu, jak to dělá většina lidí a proč to nefunguje. Tady zadávám do ChatGPT. Navrhni mi itinerář pro Itálii. Vidíš, co dostanu zpátky. Obecný seznam Řím, Florencie, Benátky. Žádné detaily, žádné tipy, nic konkrétního. To bych si mohl přečíst na Wikipedii. Teď zkusíme správný přístup. Zadám. Plánuji s partnerkou cestu do Itálie na 7 dní v červnu. Letíme z Prahy. Milujeme historii a dobré jídlo. Nechceme turistická místa. Náš celkový rozpočet je přibližně 50 000 korun včetně letenek. Sestav nám itinerář den po dni s tipy na restaurace a upozorněním, co je třeba rezervovat předem. Tady vidíš výsledek. ChatGPT navrhl konkrétní trasu. Řím 3 dny, pak přesun do Neapole a výlet na Capri, závěr ve Florencii. Ke každému dni jsou tipy na konkrétní restaurace, upozornění, že Vatikánská muzea je nutné rezervovat týdny dopředu a odhad denních výdajů. To je přesně ten rozdíl. Obecný dotaz dá obecnou odpověď, konkrétní dotaz dá konkrétní plán. A teď je řada na tobě. Otevři si ChatGPT zdarma na chat OpenAI. Com a zkus tento prompt. Plánuj cestu do tvoje destinace na počet dní v měsíc. Cestuji sám, s partnerem, s rodinou. Mám rád a co tě baví a nechci, co nechceš. Rozpočet mám přibližně částka. Sestav mi itinerář den po dni s praktickými tipy. Doplň si do závorek vlastní údaje a odešli. Uvidíš, jaký je v tom rozdíl oproti klasickému Google. Díky za poslech, zítra zase tady. Začínám s AI, naslyšenou.